Jsou gangstři, ty vole. Takže máme 8:30, 28. března, Frenštát pod Radoštem. Zítra je show day, epizoda 2, je MČR. My jsme ubytovaný, najezený, nacukrovaný, snad přichystaný. Ještě bych se potřeboval vysrat. Skřížený prsty, abych zandal nejlepší vákuum na stage. A jo, zítra poslední závody téhle sezóny. Mluvím, jak kdybych jich odjel 5 třeba. Ale dvě závody úplně bohatě stačí. Protože navíc nemám peníze. A energii. Tady zítra půjde, ty vole, na picošku, let's go, let's go. Picoška po závodech nesmí chybět. Takže, jaký jsou plány? Teďka dojdem na ubytko, jdem spát, zítra se probudíme, půjdem do kulturáku, odsoutěžíme, budeme se snažit o nejlepší výsledek, odprezentujeme se co nejlíp. Já budu v prvním bloku, oni nám změnili bloky, já jsem doufal, že to bude jak na Čechách, že budu v prvním a ve třetím bloku, ale jsem v prvním a v druhém bloku, takže mám jednu kategorii a potom hnedka druhou, takže to bude celkem záhul, ale aspoň to budu mít hnedka za sebou. A Michal s Davidem, jo, vy mě už asi nevidíte, tady proto není světlo. Michal s Davidem jsou ve třetím bloku, takže ty půjdu až někdy v půl čtvrtý. Takže jsem na to zvědavej, držte palce, ať všechno vyjde, ať vyjde lepší forma než na Čechách. Lehce jsem něco pozměnil a to vám řeknu, co jsem pozměnil, až to vyjde. Když to nevyjde, tak neřeknu, co jsem pozměnil. Takže tak, uvidíme se zítra. Tak čau, já vás zdravím, musím být potichu, tady ještě všichni spí. Je 4:45, nebo už bude 5 hodin. První jídlo dne, rýžová kaše, protein, čokoláda a banán. Je 5 hodin, takže teďka si sním tohle jídlo. A podle mě, tak v 8 hodin bych chtěl sníst ještě druhý jídlo před nástřikem, což je taky kaše s banánem, ale je jí trochu míň, abych už to tělo tolik nezatěžoval, abych měl prostor v žaludku, ve střevech. Budu muset dávat vákuum v 1 hodinu, takže tak. A potom už dám jenom třeba v 9:30 banán. Ještě si musím namíchat jednu rýžovou kaši asi mezi kategoriema, nebo nevím, co tam budu žrát, ale to ještě musím pořešit. Tak dobrou chuť, Martine Pohanko. Díky. Díky, brácho, díky, díky. A vypadá to dobře, pojď, vypadá to dobře. Snad to dokážu donést na stage. Pěkný to tady je, fakt pěkný to tady je. Oni kolem toho města tak jsou hory, nebo kopce takový, takže to tady je fakt pěkný. A na takovouhle ranní procházku v den závodu je to úplně ideální. Těším se, jak debil.
Hrozně jsem rád, že se to bude streamovat a že lidi se na to budou moc podívat. Doufám, že se na to podíváte. Budu se snažit předvíst, co ve mně je. Ještě o něco lepší formu, než byla na mistrovství Čech. A popracovat s klukama, vole. Nejlepší místo. Uvidíme. Snad klapne zase finále. A budu moc ještě ukázat, co ve mně. Protože další pokus bude až za rok. To bude můj poslední rok v juniorech, takže asi ho nechci misnout a nedávat se jako další pauzu. Ale jak jsem se teďka přesvědčil v tenhle objem, že za 6 měsíců, za 7 měsíců objemu dokážu fakt udělat extrémní progres. Takže pak do toho zase kopnu, trochu budu se snažit to jít víc lean, doufám v to, nechci teďka klaunit, ale přijde mi, že fakt jsem si vybudoval dobrý vztah s tím jídlem, ne jak minulý rok. Nemám nutkání se přežrat do hoven a postupně budu navyšovat kalorie a postupně budu větší a větší a větší a moje nohy nebudou zalitý kurvy hnusný malý, vole. A budu cvičit i lejtka. A budu cvičit i břicho. A budu cvičit i spodní záda. A budu ty píčo... Ty vole... Já už se těším na objem. Kámo, zítra... Prej mamka. No tak v sobotu si dáš oddech. Maj. Zítra začíná objem. Jaký oddech, brácho? Jaký oddech? Ne, uvidím. Jakože minule po závodech jsem byl rozbitý jak svině. Mě bolely. Hej, jakože moje tělo, děkuju za všechno, co se mnou teďka vydržel, lo. Klidně zítra se rozpadí, zítra se poser, zítra se zebli. Zítra, vole, ať mi upadne noha. Dneska to ještě se mnou vydrž. V jednu hodinu, do dvou hodin to se mnou vydrž, pak zeser se, kámo. Zeser se, je mi to jedno, kámo. Odvodni se, vole, neposlouchej mě, je mi to jedno. Teďka se mnou ještě tělíčko, vydrž chvilku. Jsem hrozně rád za to, jak fungoval, ty vole, fungovalo, já nevím, jak to mám tělo, to tělo fungovalo. Protože v neděli jsem byl rozbitý jak svině z těch závodů. Fakt z toho pozvání byl každý sval v mém těle. Já jsem v pondělí, v úterý a ve středu, já jsem kulhal, protože jak mě bolela holeň. Já nevím proč, ale v pondělí jsem dával leg day, nevím, jestli to je tím, ale mě tak extrémně zašla bolet holeň, že jsem prostě nemohl chodit, vole. A to tělo... Dneska jsem fresh, kde byl. Po závodech mě bylo úplně všechno. Ramena, protože já jsem pumpoval, že třeba pětkrát na těch závodech, do toho ten pozeň, mě bolely břišní svaly, mě bylo úplně všechno, ty vole. A moje tělo to zvládlo. A je teďka tady, vole, a ta forma je dobrá. A pičo, kurva, děkuju moc. A v objemu ti dám zase záhulek zmrt. No nic, ty vole, mám dobrou náladu, těším se, držte palce, jdu tady ještě něco pochodit a snad se ještě vyseru. Čus, pic. Takže tady mi nějaký borec z hlediště natočil volnou sestavu, za to moc děkuju. Nemohl jsem tam dát hudbu, protože je copyrightovaná, ale představte si tam hudbu In This Shirt. No, takhle se to zadal. Nebylo to úplně za 100%, furt ten posing mi dělá problém, ale myslím si, že to bylo mnohem lepší, než to, co jsem předvedl na Čechách. Takže vám do toho budu broukat. Tak, tady si zase ukážeme nějaký fotky ze stage. Zároveň při těch fotkách bych chtěl dát shoutout borcům, s kterýma jsem stál na stage, protože s většinou jsem se bavil a jsou to neskuteční chábři. Jakože, ty vole, ta komunita těch kulturistů a celkově lidí, co cvičí, je prostě skvělá. Tady máme side chest, to je podle mě jedna z mých silných poz. Ale všichni tady v tom vypadají hrozně dobře, ty vole. Já tam jsem nějak dobře nasvícený. No, ale třeba vedle mě vlevo tak stojí David Brávek, který vyhrál všechno, co mohl.
Vpravo ode mě Lukáš Firla, taky totální chábr, minulý rok vyhrál mistrovství Evropy. Úplně vpravo tak Karel Taras, to je týpek jak svině. A Kája se připravuje pod Lukášem Topinkou, což je legenda český naturální kulturistiky, bych řekl. Takže to je taky hustý celkem. A druhý zleva tak je Ondra Kica, nevím, jak se to čte. Ale s ním jsem odpozoval každou kategorii vlastně, protože my jsme měli stejný kategorii, tu klasickou kulturistiku i classic fyzik. A tolikrát jsme se sešli v té backstage a je to fakt týpek. A doufám, že si ještě někdy společně zapozujeme. Teda je o rok starší, takže příští rok už nebude juniory, ale třeba ve chlapech se někde ještě potkáme. Tady nějaký backshot, která mi hodně sedla. Měl jsem tam nějaký dobrý světlo, mi přišlo. Tady sidechest s Firlem a s Kájou. Tady už to světlo bylo hrozně zvláštní, takový hlavně na stranách to světlo bylo takový na hovno, no. A tady už výsledek první kategorie, skončil jsem šestý a všem klukům moc gratuluju k jejich umístění. Byla to nabitá kategorie a všichni jsme vypadali úplně crazy dobře. Ale ty vole, jsem ještě malý pivo a musím trošku zabrat teďka, teda trošku víc. Tady už je druhá kategorie Classic Physique. Zas tady dám shoutout. Tady jsem se bavil snad se všem, jen s tím Danem Žoldem jsem se moc nebavil, ale no hele, úplně vlevo Simonos. My už se známe od minulých závodů, chábre totální. Druhý zleva Honza Háža, ty vole, to je týpek jak svině. Potom tam je ten Ondra Kica, o kterém jsem mluvil. Vedle mě stojí Lukáš Andrejko, který vlastně se Simonem jsou z Mladý Boleslavy a taky neskutečný týpek. Pak jsem já, ty vole, Plešoun. Pak Danželut a pak zase Lukáš Firla. Tady zase nějaký porovnávačky. A tady už je výsledek. Skončil jsem zase šestej. 4x6. Těm rozličím se fakt líbilo nějak šestý místo pro mě, tak mi odjeli rovnou 4x. Všem zase hrozně gratuluju a jo, hrozně jsem si to užil. Díky moc všem. V obou kategoriích jsme podle mě předvedli totální show a fakt moc pěkný kategorie to podle mě byly na sledování. A jo, neskutečně jsem si to užil a už se těším na další sezónu. Takže 4x6. Místo a příští rok top 3, to vám slibuju. A ještě samozřejmě nesmím zapomenout na Davida Sedláka a Michala Sedláka. David se umístil stejně jako na Čechách, takže druhý, a Michal se umístil šestý. A jo, vypadali neskutečně. Prostě, nevím, kam, hej, vám taky děkuju, i když jsem vám několikrát už poděkoval, že jsem se s vámi mohl projít tuhle tu přípravu. Takže, a taky vám gratuluju, i když jsem vám už gratuloval. No, takže to tady říkám všechno dvakrát, nevadí. Tohle je Honza Hážo, A porazil mě, kam? Ti šlápnu na ksi, kam něco ti dojem, já ti zlomím nohu. Ještě musím přežít do kulturistiky, kámo. To jsem ti měl udělat, kámo, před naší kategorii. To jsem říkal, vždycky jsem soupeřům, že jim zlomím ruku nebo nohu. Tak příště. A je po všem, kámo. A je po všem, ty vole. Konečně. Taková volnost, hej, to je jako, já nevím, jestli vy to asi nikdy nezažijete, pokud nepůjdete na závody, ale kámo, dokončit závody a mít tu volnost, že prostě nemusí se každý minutu dívat na to, jak vypadá forma, a nemusí se stresovat každým jídlem, vole, co sníš. To je ono, kámo. A teď jdem na pocošku, ale sírový okraje, ty kokosové. Já se tak těším. Dopadlo to skvěle, viděli jste záběry, nevím co jsem tam nedal, vole. Ale ještě hodím potom vyjádření doma. Čus, pic. První zastávka, picoška. Let's fucking go, jo. Tyhle euforie na levelu 100. Ty vole. Tak dobrou chuť, kucí. Jsme v Prostějově a další zastávka byl Kaufland. Michal vončil do KFCčka, ale já jsem si řekl, že
se víc uspokojím tím Kauflandem. A já normálně, já jediný, co jsem si vzal, tak jsou dva donaty. A mě to stačí, a já jsem viděl plno jako jídla, co tam bylo, co jsem si chtěl v dietě dát, ale vůbec mě to nějak netankovalo. A já jako nejsem přežraný z té pici. A jsem úplně na sebe jako pyšnej. Že jsem tak v pohodě s tím, že prostě, vole, se nechci přežrat úplně do hoven. A že si dám tyhle dva donaty, dám si proteinovou tyčinku. A nepotřebuju nic víc, nic víc. To je fajn, to je fajn. Tak, tady si ještě můžem ukázat, co jsem vlastně v ten den všechno snědl. Takže jsem si napustil vanu a jsem chtěl ochutnat od všeho kousek. Jako já jsem se nechtěl přežrat, já jsem chtěl od všeho ty chutě, připomenout si ty chutě, které jsem v dietě nemohl zažít. Takže jsem si udělal takovýhle jako obložený jako talíř, mám tam uzený domácí, perníček, nějakou bábovku, čokoládu bílou, proteinovou, datle, mňam. Tohle nevypadá moc estetik, ale mamka dělala k obědu risotto, takže jsem dojedl risotto, dal jsem si na to dva plátky sýru, k tomu jsem si dal mrkvový salát a kečup. Kečup, to bylo tak dobrý, tyjo. To bylo tak dobrý, že jsem se mohl z toho posrat. Takže po závodech jsem měl tak tři proteinové tyčinky, které jsem vyhrál, a pizzu, dva donaty, ten obložený talíř a tohle to risotto. A byl jsem spokojený. Tak, všechno by mělo jet tak, jak má. Sundám bundu, abych nezavadil o ten mikrofon a nedokurvilo to nějak zvuk vždycky. Možná tady lehce prochladnu, ale to nevadí. Já, ty kokos. Tak je to za náma. Je to za náma. Ty píčo, ale jak mi přeskočil ten las. Víte, jak jsem včera mluvil o tom, že tomu tělu dávám zabrat a že mi stačí, aby do 2 hodin vydrželo a pak se totálně rozsypalo. Tak dneska jsem se probudil a bolí mě v krku. Ono to vzalo nějak doslovně, takže ty vole. Ale ne, díky tělo a teďka se klidně z toho zpamatovávej a dávej mi ty vole nějaký jako výzvy. Ještě no, takže tak. Přemýšlel jsem na jakém místě bych měl natočit tenhle ten závěr a kde jinde, než na tomhle místě, na kterém jsem seděl i 10 days out. Úplně v píči, hej, for real, to byly nejhorší dny v mojí dietě. For real, to byly nejhorší dny v mém dietě, protože vlastně to byla ta nejhorší dieta. Zároveň jsem se těšil na to, až budu jako plnit těma sacharidama a hrozně to všechno dlouho utíkalo, furt jsem přemýšlel nad jídlem, byl jsem nervní, ty vole, byl jsem nepříjemný. A teďka tady sedím a mám, že ticho v hlavě. Mám fakt jakože klid úplně, mám fakt, ty vole, to je po závodech, to je takový pocit, takové jako spokojenosti. No hlavně. Já vám tady chci říct to hrozně moc. A já jsem si říkal, Martine, natvíš si kurva scénář. Píču, kdo jsem, jaký scénárista vůbec. Žádný scénář nemám. Takže možná pojedu z druhé strany, z jedné strany na druhou, z druhé strany na druhou. A vy se v tom budete muset nějak vyznat. Prvně bych začal s hodnocením nějak včerejšku. Já přesně nevím, co v tom videu, co do toho videa jsem dával, protože ještě čekám na nějaký záběry, budu to komentovat nějak. Takže se možná budu opakovat, ale bylo to skvělý. Bylo to skvělý, ty vole.
Kutnou Horu jsem si možná užil o trochu víc, protože tam byly semifinále, byl tam takový ten boj o to finále, potom si jste zjistili, že jste ve finále, tak jste z toho měli úplně radost, teďka jste bojovali ve finále. Tady to bylo takový hodně rychlejší, nakonec tam borci, kteří měli být v naší kategorii, nějak nepřišli, takže ani semifinále nebylo, bylo jenom finále, ale bylo to skvělý, ty vole, bylo to skvělý. Zas viděl jsem se tam splno, ty vole, já už můžu říct podle mě, že to jsou moji kámoši, já jsem si udělal moji kámoši. Mám kamarády. Byli to hrozně fajn lidi, ty vole. Doufám, přemýšlel jsem nad tím, že tam dám do tohle videa přímo okýnko, jakoby, a budu komentovat, jakoby, ty lidi, s kterými jsem se tam sešel, protože si myslím, že hrozně z nich jakože si zaslouží nějaký shadow v tomhle videu, protože to jsou neskuteční chlábři. A dopadl jsem zase dvakrát šestej. Rozhodčím se líbí to šestý místo, tak mi ho dali rovnou čtyřikrát. Ale jsem naprosto spokojený, jako ty kategorie zase byly narvaný konkurencí, zase tam bylo jako o co jako bojovat, o co pozovat. Udělali jsme show, ty vole, atmosféra byla dobrá. Tam, já nevím, možná to semka ještě dám, ale Simonovi tak nějak dokurvili hudbu, nebo on to tam nějak špatně poslal, nahrál. Byl tam jen úsek, kousek, kratinkej, 5 vteřin. A on tak těch 5 vteřin přestalo a on pokračoval dál, teďka ty diváci do toho skandovali a on to zandal nejvíc, to bylo crazy. Já jsem to zrovna neviděl, já jsem se musel pumpovat, protože to byla moje druhá kategorie a potřeboval jsem nějak dohnat tu pumpu z té první, ale potom jsem viděl ty závěry a fakt smekám za tu improvizaci před Simonem, protože to bylo crazy. To vám semka asi taky dám. Budu se snažit vám semka dát všechno možný. Jo. Tak. Teď budu muset přemýšlet, jak to ujmout dál. Ještě něco za vodu. No hej, ještě se jednou zopakuju. Fakt ty vole, fakt hrozní kamarádský týpci všichni, ty vole. Fakt taková pěkná komunita, jsou ty kulturisti, ty vole. Všichni se tam natřem na hnědo, ty vole. Všichni máme tam po té dietě takovou radost, že jsme konečně na těch závodech a všichni jsou takový jako příjemní. A jako najdou se výjimky, ale tak to všude. A je to fakt skvělý sport. Tyhle. Uvědomil jsem si, že v tomhle sportu chci určitě příští rok využít potenciálu posledního roku v juniorech a nabrat teďka co nejvíc, abych měl příští rok co předvíst novýho. Ještě jsem zapomněl zmínit, už se vracím, už jdu z jednoho na druhý. Michal Sedlák skončil druhý. Ne, Michal Sedlák skončil šestý. David Sedlák skončil druhý. Jsou to dva kámoši, s kterými jsem se připravoval. Oni jsou bráchové, oni jsou dvojčata. A jsou taky spokojený. Nechci mluvit tady za ně, nechci nejradši, jako kdyby si to řekli sami, ale oni moc před tou kamerou nevystupuju, takže ten tak zhrnu rychle. Davida porazil ten stejný borec jako v Kutný Hoře, ale to byl taky chávr, já jsem se s ním bavil, ty vole, v backstage. A ty vole, to je fakt týpek. Týpek má, že v 17 letech má, že 88, jakože shredded formy, ty vole. To to si uvědomíte, že ta genetika nadělala trochu jako jiný, než vám. No, ale že chci v tomhle sportu pokračovat nejen jako závodník, ale i jako v budoucnu. Třeba fakt chci se dát na drahu trenéra, to jsem jako rozhodlej. Protože zároveň jsem si dost uvědomil v téhle přípravě a vy si hrozně moc uvědomíte v přípravě, jako protože ta hlava fakt šrotuje furt, ty vole, ty myšlenky jsou takový těžký, vole. Musíte trošku jako pracovat s tou hlavou v té dietě, jinak se z toho zblázníte. Tak jsem si dost jako věcí uvědomoval a uvědomil jsem si, že chci se dát určitě na dráhu trenéra, protože mě to hrozně baví a baví mě práce s lidma. Já jsem hrozně dlouho, nebo to ještě zapředávat nebudu. Takže bych chtěl pokračovat v tomhle i jako v roli trenéra a
ale jakože dostat se na level jako připravování závodníků, to je prostě hrozně dlouhá jakoby cesta a musím jako ještě hodně se edukovat a připravit se na to. Ještě jak bych zhrnul dietu, bylo to těžký, vole, co vám povím, jako bylo to kurva těžký. 4,5 měsíce, začínal jsem nějakýho 10. listopadu, končil jsem teďka, včera, nebo ne, vlastně jako před těma prvníma závodama, to bylo jako nejtěžší. A jo, takovej jakoby charakterovej vývoj, co jsem zažil v téhle dietě, jsem v životě nezažil. Jsem v životě nezažil, ať už to je skrz ty sociální sítě, ať to je skrz z toho, jak se dokážu, jak svůj charakter dokážu prezentovat, jak jsem sebevědomý, jak sebevědomější, jak prostě, kurva, dítě, já jsem před 3 rokama byl totální jako introvert, takovej, vole, takovej klučina prostě, takovej jako nezajímavý, nestal jsem se za svýma názorama, takovej o ničem prostě. A mně přijde, že tohle přesně, tohle jsem prostě potřeboval. Od minulý roku, od té přípravy, to prostě takhle jde nahoru. Mně přijde ten vývoj toho mýho charakteru a že se mi to líbí. A že prostě po té, to je dlouhá cesta, to není jako jeden bod, který prostě docílíte a najednou se změníte. To je prostě nějaký postupná cesta, ty vole, toho vývoje a pomohlo mi v tom právě jako dělání těch sociálních sítí. A fakt dlouhou dobu jsem si myslel, že jsem introvert, ale teďka prostě vidím, že tady vytvářím, no přijde mi to, vytvářím nějakou komunitu. Tolik lidí, kolik za mnou přišlo na těch závodech, ty vole, ať už to je v Kutné Hoře, ať už to je ve Frenštátu. Tam nějaký 2 borci, přišli se na mě podívat, prostě do toho, říkali do toho kultura, jako zaplatili si 3 kila, prostě, aby se na mě podívali. A ty vole, hrozný šarou, ty vole, a pak mě fotili na B-reel, já jsem písal týpko, jestli mi to nepošlo, že bych to chtěl zveřejnit, že to je pík mojí kariéry, jako nějaký pomyslný, že se mě někdo vyfotil na B-reel. Takže, a mě hrozně baví se bavit s těma lidma, protože často oni jsou tak jako pozitivně naladěný a teďka ti řeknou, že sleduju tvoje videa. A teďka třeba chci s tou fotku a já furt pozuju, jak takhle kripl, protože já nevím, co mám dělat, co mi se čí. Prostě já nevím, jak mám pozovat prostě při těch fotkách. A svojí naštěstí nikdo nechtěl podpis, protože můj podpis já musím zapracovat asi podpisu, jestli chci být ty vole ještě jako vejší někde. Nebo jestli se chci ještě někam posouvat. A kdyby, nedej bože, chtěl někdo po mně podpis, ty vole, kdybyste viděli můj podpis, tady z první třídy se nesmí. Ach jo, ty vole. No, takže, co jsem vám všem tímhletím chtěl říct? Děkuju moc, ty vole, na těch závodech jsem dostal ten reality check, že vás baví můj content, že mě sledujete, že se nebojíte za mnou přijít a říct mi, že hej brachu, já tě sleduju a fakt jsi mi sympatický a tohle, plno lidí, ty vole, kolik lidí mi napsalo do zpráv prostě, ať už to bylo před závodama, že hodně štěstí, ať už to bylo po závodech, že mi gratulujou. A teď někdo mě fotí na stage, pak mi pošle fotky, ty vole, do DMs, ty vole, já to tak cením, boys, já to tak kurva cením, do píči. Já jsem vždycky chtěl, já už jsem, nevím, ty vole, ve 13 jsem začínal natáčet na YouTube a vždycky jsem chtěl tohleto, prostě. Vždycky jsem chtěl tohleto, aby se se mnou někdo vyfotil. A hej, já nesmím není zapomenout, já už mám v hlavě tolik myšlenek, do píči. Ale fakt vám hrozně děkuju za všechno. A jo, děkuju moc. Ty vole, fakt díky, kurva.
Jo, hej, ale tohle bude poslední video, kde budu takovejhle seriózní. na to si moc nezvykejte. Takovejhle moc nejsem, to z vás udělá tady, je to. Takže děkuju moc krát. Co teďka? No trénink, vole. Den po závodech a je trénink, jako to, co by jinýho bylo, jako. Ne, já teďka dám 2-3 tréninky, nějaký full body, zkusím se nějaký nový cviky, který bych chtěl zařadit do svého tréninku, protože ještě bych chtěl o trošičku, vím, že ten trénink je špica, dobrý, ale o trošičku ještě zdokonalit ten trénink, aby se příští rok dalo na co dívat, abych přesvědčil rozhodčí, že do top 3 patřím. A jo, takže teďka mě čekají nějaký takový jako full body. A možná, ale nějaký sérky do selhání si dám určitě, jako žádný pumpičky, ty vole. To mě nebaví, to jsem si zapumpoval teďka na závodech až. A ano, začne nová série. Objem. Nebo bulk. Bulk. Mám to anglicky, česky, vole, já nevím. No tak jako tahle série se jmenovala taky dieta, ty vole, takže proč by se to mělo jmenovat bulk teďka? Takže to se to bude jmenovat objem. Takže bude startovat objem, hashtag 1. Chtěl bych, ty vole, pokračovat v těch ro videích z fitka, protože za prvý, bude to znít na ovno, ale jestli málo práce, jestli jako reálně moc méně práce, a takže to můžu vydávat častějc. Zároveň vás to i baví. A zároveň nic. Takže dieta je za náma. Díky moc, že jste se dívali, díky moc za každý jedno zlínutí v této sérii. Dieta ještě, Jo. Ty piče, já jsem šťastný. Ale teďka mě čeká druhá fáze, ty vole, kterou jsem odkládal celou dietu, a to je, vole, dodělat bakalář. Bakalářka čeká, státnice čeká, Ale to jsou takzvaně problémy budoucna. A ty nevyřeším v přítomnosti. Takže díky moc, že jste se dívali v této sérii dieta. Díky moc všem, kdo jakoliv mě podpořil. Díky moc všem, kdo mě jakoliv nepodpořil. Díky moc všem lidem, ty vole. Dobrý, Martine, vole. Dobrý, už stačí, vole. Už stačí. Snad jsem na nic nezapomněl, jestli jo, tak to ještě nějak tam dodám, nějaký záběry, vole, komenty. Jestli jsem to nenatočil teďka, vole, tak pičo, kopačku si dám na ksicht. Díky moc, že jste se dívali, nová série objem bude začínat určitě. Budem trackovat progres na váhách, na váze. A jeden lean bulk. Jo, ještě, doplnit, jak teďka se budu stravovat, dám si teďka trošku off od stravování, absolutně se nepřežírám. Jsem už s tím absolutně v pohodě, dneska mamka dělá svíčkou, dám si svíčkou, normální porci, všechno v klidu, dám si dneska ráno rejžovku, na tu se těším jak zmrt s arašídovým máslem. Nechám si tak nějak off, popřemýšlím o tom, na kolika bych chtěl začínat, reverzní dietu mrdám, tu jsem totiž tak nějak v průběhu, jako teďka na přípravě na těch závodech, na ty závody už jsem nějak jako zandál. Takže začneme už na nějakých třeba 3000 kaloriích, to tak vidím, a postupně uvidíme, jak to tělo bude reagovat. Ale to až nový série, bál, takže nebudeme předhánět. Díky moc, že jste se dívali, díky moc za každou podporu, už to říkám 5krát, takže mějte se a čus pic, ty vole, čus pic, borci.
Tak samozřejmě jsem zapomněl něco říct ráno, když jsem se s vámi bavil. A chtěl jsem se ještě pobavit o tom, že dost lidí mi jako třeba říkalo, Maxi, sedni. Jsem mluvám, tady je sen. Maxi, pozřeš do záběru. Ono zazní trošku arrogantně, ale po závodech, tak mi třeba dost lidí vždycky za mnou přišlo, a že forma skvělá, tyjo, nevím, proč ty rozhodčí tě umístili tak, jak tě umístili. A i Borec dával na storíčko, Maxi, sedni. Na storíčko, že jako parádní forma, pohy, ale nechápu ty rozhodčí a tohle. Já jsem hrozně rád za tenhle ten názor, ale když děláte tenhle ten sport, Maxi, já mám tady na vodítku, protože ona tady byla harající fenka a on by zdrhl klidně kilometr, takže tak. A když děláte tenhle ten sport, tak musíte počítat s tím, že to je subjektivní sport a vlastně nemůžete proti verdiktu rozhodčí nic jako říkat, protože za první oni jsou profesionálové, za druhý, pokud oni tam jsou vždycky jako, vždycky se tam najde závodník, který spekuluje nad tím, že a tenhle rozhodčí byl trenér tohle závodníka, a tenhle rozhodčí má dobrý vztahy s tímhletým jako závodníkem a proto já jsem prohrál a proto oni vyhráli. A takhle to nemůžete brát. Takže pokud děláte tenhle sport, tak s tímhle musíte počítat a nemůžete být nikdy naštvaný nad rozhodnutím rozhodčích. A pokud vám to vadí, tak tenhle sport nejspíš nebude pro vás a běžte si hrát fotbal, kde vyhrajete 1-0 na bránky. A nebo šachy. Tam podle mě v šachách nemůžete podle mě moc spekulovat nad výsledkem. V tomhletom sportu, pokud budete spekulovat a budete si furt říkat, že jo, ten rozhodčí mě má rád kvůli tomuhle a tamtomu, kvůli tomu, že nevím, fakt, ale to si... Sedni, Maxi. To si vždycky ty lidi vymyslí jako cokoliv, aby si nějak jako omluvili to, že neskončili tak, jak jako chtěli. A když si tohle furt budete říkat, tak nebudete šťastný v děláním tohohle sportu a ten sport fakt není pro vás. Takže to jsem chtěl říct. A pro mě je absolutně mnohem víc, než to, že jsem nějak skončil. To, že sejdu z té stage, a chodí za mnou lidi, že mám fakt dobrou formu a že fakt jsem se jim líbil na té stage. A třeba i ve zprávách, kolik mi přišlo zpráv, že hej, ty vole, pohyděval jsem se na stream, fakt dobrý. A to mi udělá větší radost, než to, že jako jsem skončil šestej třeba. A hlavně já jsem to dělal kvůli sobě. Abych prostě si dokázal, že tu formu udělám a že se bude na co dívat a že nepřijdu úplně nejtlustší. Samozřejmě jsou tam, mohl jsem přijít ještě o 2 kila staženější, mohlo to vypadat úplně jinak, ale teďka jsem do toho dal svých 100% a příště to zase bude o něco lepší. Budu mít víc svalů a víc připravený, takže pokud chcete dělat tenhle sport, tak musíte počítat s tím, že to je subjektivní sport, a proti rozhodnutí rozhodčích nespekulujte. Je to zbytečný, nepomůže vám to tak, jako oni rozhodnou. Můžete brečet na sociálních sítích, ale jako vy si zkazíte ten dojem svých závodů a vy budete se svou nespokojení. To je asi všechno, co jsem chtěl říct. Připravil jsem si totální chálec. Sedni! Mám tady vodu ze studánky, tohle je nějaká proteinová tyčinka, datle, oříšky, černá čokoláda, příroda a jdu si udělat piknik s Maxem. No nic, teďka asi finální čus pic a uvidíme se u objemu. Let's go.